Vážený pane předsedo Senátu, vážení Pražané, vážení přítomní, dámy a pánové. Scházíme se dnes společně tady na Staroměstském náměstí proto, abychom si my politici udělali čárku do kolonky oficiální akce Pomlčka splněno. Scházíme se ani jenom proto, abychom si poslechli hudbu, popřípadě popili čaj. Také bych velmi rád, kdyby tato má úvodní řeč byla jen výčtem frází a nezáživných historických postřehů. V posledních letech, možná i desetiletích, slýcháváme od ještě žijících pamětníků předmichovské republiky, jak váženým a slavným svátkem byl pro ně 28. říjen. Lidé se v tento den scházívali slavnostně oblečení na náměstích, na poutních místech a památných horách naší země, aby vzdali hold nejen Tomáši Garriku Masarykovi, přezdívanému prezident osvoboditel, ale také své mladé republice. Ta byla doslova posvěcena jak staletými touhami národu budoucího Československa, tak i krví jeho vojáků, tehdejších legionářů, kteří obětovali zdraví i životy na ruské, italské i francouzské frontě. Politici a davy v ulicích, kteří svou spontánní rozhodností zasadili poslední ránu z milosti rozpadajícímu se Rakousku-Uhersku, tak završili úsilí a hrdinství svých krajanů na evropských válečištích. Už se nemusíme předstírat, na rozdíl od našich pradědů, kteří měli k novému státu uprostřed Evropy pochopitelně mnohem citovější a srdečnější pouto než my dnes, že republika vznikla na základě 100% chtění všech jejich obyvatel. A proto i činy, i slovy bránili před